A nyní dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Michaela Maurerová. Dobrý večer, Michaela Maurerová, kdyby to náhodou nikdo nevěděl, večer, česká náhodou. Herečka pracující na všech frontách. Ale já se si nečím, já se na to teď začínám soustředit, že někteří hosté chodí takhle jako s muzikou, jako vy teď. A je to takový vlastně americký nástup trošku. Americký? No, no tak v americký show někdy přijde saltem dokonce, jako aby ukázal, nebo měl zvláštní antre. Já myslím, že to je v pořádku, protože pak jsou ty druhý, co chodí tak schlíple někdy. Já jsem jako tím úplně upřímně zkoušela, jak moc ta sukně drží. A jak vy jste je, doufala, že třeba nedrží? Jak je mnou ušitá, jestli má spadnout, ať spadne hned. Jo. Tam se říkalo. Třeba se, kdyby spadla, tak by se vám to zdálo jako dobrý antre? Myslím si, že pak už bych mohla dělat to Lindaj, pak už by nepomohlo. Říkáte, že jste si ji sama šila, jo? Ano. Speciálně pro vás, pro tuhle příležitost. Prosím vás, to už dneska nikdo nedělá. Já už třeba nešiju leta. Jo. Já to mám jako takovou terapii. Jo, že vám to dělá dobře? No tak, já nevím, chlapi mají rádi zvuk stadionu a fotbalu a uklidňuje to, někdo chodí na techno a ten monotónní zvuk mu dělá dobře, mě dělá dobře zvuk šicího stroje. Já jsem trošku to, možná nevíte, já jsem trošku citlivý na to chlapi. Jo, chlapi. Jo, já se považuji za jedinečního. Jo, takhle. A myslím si, že se jako muži mají. Dobře, jedineční chlapy relaxují. Ne, že jedineční v tom smyslu, že vždycky někdo z obecní, jaký jsou muži, tak mě to trošku popudí. Jo, vy nemáte rád takovýto soupeření my ženy versus no to vy muži. No to je nesmysl přece. Dobře. Tak já jsem si s tolika ženama tak krásně porozuměl. A s tolika jsem se tak nesnes, no tak přece nemůžu nikdy říct, ženy jsou takový nebo ona. Tak jsou určitě. Já budu genderově vyvážena a řeknu někteří. No, no. Někteří. Někteří. A nebo můžete říct, moje zkušenost s muži kolem mě je veskrze kladná. Veskrze kladná. Pardon, vy máte tři děti, že jo? No i bez pardonu, jsou furt tři. Ne, já jsem si odkašlával, jsem se omlouval za to kašlání. Ano, ano, mám tři děti. My tady jdeme takovou sestupnou tendenci. My muži, když kašláme, jak se pak omlouváme. Ale někteří, když kašlou. A vy máte první děti dvojčata, ne? Ano. Že jo? Ano, to ale, něco víc. Ale proč si nejsou podobný? Nejsou, protože je to kluk a holčička a to jsou dvojvaječná. Dvojčata. Oni jsou dvojvaječní, v tom já se nevyznám do dneška. A v tom případě... vlastně každý tam... vypadá, takže je zbytečný, že jsou dvojčata. Vypadá každý, jako kdyby se narodil je sám. Je to zbytečný, v podstatě jsou to sourozenci, kteří jsou 9 minut od sebe. Pak máte třetí. Pak mám třetí. To je holčička. Ano, vy jste mě úplně znejistil. To mě zaujalo, já řekl, holčička. Vy jste mě tak znejistil, že jsem chvilku přemýšlela, co tam mezi těma nohama má. Ne, ale já jsem to bral, že to je výraz té moderní doby. To takhle bude, vy jste muž nebo žena, nevím, letos ještě nevím. To bude tohleto zatím ne. Je pravda, že chvilku přemýšlím o těch odpovědích, abych se nějak jako neprovinila proti současnému. Ne, neprovinila, ale že to je ten trend, který bude. Ne, ale tak. Marián má 4, já mám 3 děti, uvidíme, jestli přijde někdo, kdo má 2, půjdeme tak postupně. No, zjistíme. Ale vy žijete někde u Prahy, ne? Vždycky váháte na takový úplně základní otázku. Ne, tak. Ono jste žena, Chvilku se zamyslím nad těma znakama, no tak vy jste řekl u Prahy, já bydlím na Vinohradech, tak nevím, jestli se od Kryška něco nezměnilo. Já jsem četl někde, že bydlí u Prahy, nebo tak. Máte starý informace, pane Kryška. No, já nemám informace, já to zahlí. Takhle, já to neberu tak, ne. Že člověk tyhle informace pozbírá, že má nějakou cenu, proto se tady ptám. Ale s tím, jak jste zaváhala, mě to malinko rozhodilo. Ne, žiju na Vinohradech. Na Vinohradech, tak v Praze. V Praze. No. A teď jsem koukal, tak ono, vy jste takový ten zajímavý případ, ten váš první manžel, že jste spolu strašně dlouho chodili a pak jste se velmi rychle rozešli, takzvaně přechozený, já tomu říkám. Dalo by se to tak říct? Já měl kamaráda, ten chodil 9 let s holkou, pak se vzali a za 3 měsíce se rozešli.
No nikde nevíte, já zase znám lidi, co se vzali po 3 měsících a jsou spolu už leta letoucí. No, ale to je nepřechozený, to je dobrý. Stejně jako se říká, že samotný sňatek někdy ty lidi tak ovlivní. Já jsem o tom přemýšlela, protože jsem takový jako vztahový terapeut amatér. No já taky, právě tak proto jsem si říkal, to bude vztahový terapeut, jí se zeptat. Přesně tak, no. A tak jsem typická kovářovicko byla, protože dokážu v těchto věcech být hrozná chytroprtka vůči ostatním, co se mnou radí o těchto věcech, ale sama nevím, je to... Ale tak zpětně si myslím, jestli to bylo jako, jestli by se to dalo... Zpětně si říkám, že jsem byla mladá, neskušená a ta zkušenost, kterou jsem... Ne, dobře, ale já myslím to, že tak pozbírala. Dlouho jste s někým. Ano. To je přece zajímavé, já znám takových případů víc, proto se ptám... Pak se vezmete a nedopadne to. No. A poměrně rychle to pak vyšum. No. Proto já jsem se bral rychle. A nebo proto jsem se rozhodla teď, že se nebudu brát vůbec? Teď už ne, teď se to nedělá, ne, to je nesmysl. A zase udělat si mejdan a pozvat lidi je fajn věc, no. No tak jako, teď nebylo moc příležitostí, že když byl ten covid, tak to moc nešlo. Chybělo vám to? S těma rouškama ani nevíte, kdo vám tam přišel na tu svatbu. A chybělo vám to? Co mi chybělo? Svatba? Nebo lidi? Nemohly být ty večírky nebo tak? Ne, mě chyběl vzduch a prostor, protože jo. My žijeme na docela malém bytě, no. Na docela malém prostoru a když byl ten totální lockdown, že jsme byli nuceni obývat ten společný prostor v 5 lidech a neměli jsme chalupu, neměli jsme možnost někam odjet a vyvětrat se. A když prostě narážíte v tom malém bytě pořád na sebe a nemůžete se zavřít ani na tom záchodě, tak je to takový docela potom problematický a obtížný. No to si umím představit, to je hrozně. No to bylo náročné období. Ale viděl jsem, že jste dělala takový video pro děti, to asi jste tak myslela, jak jste nalejvala to víno do té sklenice. Říkala jste, že děti naučíte zlomky. Edukativní video. Edukativní video. Ukazovala jste jim, že teda tohle je polovin. To tady máme asi. No, tak se na něj možná podíváme. Jo. Já myslím, že to je ono, jo. Tak ho puste. Mě ty děti vemou, když to uvidějí. Máme tu další učitelské okénko. Tentokrát jsou to zlomky. Zlomky. Tak. Mám to ze své hlavy, ale od jedné maminky, spoužačky mých dětí. Tak, milé děti, toto je celek. 1/4. 2/4. 3/4. 4/4 celek. A teď je hlavní příklad? Upila jsem 1/3. Upila jsem 2/3. A tady bych pomalu končil, kdyby se na to nějaký děti dívali, tak aby náhodou... A ten je alkoholický asi. Vypila jsem 3/3. Je vidět, že to je alkoholický. Opakujeme. 1/4. Je teda možný, že se vám ozvou nějaký lidi ze školství, že by o to měli zájem? Teda přiznám se, že se mi zatím ozvali jenom lidi z vinařství, když to viděli. Jestli nechci sponsoring. Ne, ale tak jako edukativní video, to samozřejmě jde. Nevím, jestli budou úplně spokojený s tím, ale mně to přišlo docela zábavný. Škola hrou. No, ale tak... To bylo období toho těžkého lockdownu, jenom bych ráda vysvětlila, případně pro sociálku. Vy jste taková společenská. Jo. Takže já předpokládám, že ve společnosti máte napozorováno o mužích hledacos. Myslíte, že se tam něco mění nebo vyvíjí? Přiznám si, že někdy mi chybí rozpoznat ty základní rozdíly. Protože když jdete po ulici a vidíte kluka s holkou v uplých džínách, v polodlouhých vlasech, v černém tričku, jako unisex, unifikovaná móda. Tak nevíte, kdo tak zna. Nevím, které je které. Jsou dvojčata, co jsou si podobní. Ale vzniká, no tak to jsou trendy, muži o sebe začali dbát, ženy si to přáli, muži o sebe dbají. Já si nemyslím, že chlap by měl být zarostlý, neupravený a smrdět, ale mělo by na něm, aspoň v jeho chování, být něco chlapskýho a každý si možná představuje trošku... S tím smradem opatrně, jo. Jo. Víte, jak to je? Ne. Že pach je velmi důležitý indikátor jaksi tý pudový přízně. Já jsem taky slyšela o tom vědeckém experimentu. To, že vám někdo smrdí, je proto, že vám nevyhovuje. No.
když vám vyhovuje, jak vám to vlastně voní. Je pravda, že někdy můžete mít teda takovou vůni, kterou nikdo nechce, ale není to tak jednoduchý, jak se to tváří. Ale tím to vypadá, že bychom jako společnost, která používá deodoranty a parfémy, šli do háje, protože tím nepoznáte, kdo je pro vás geneticky ideál. No to je ten problém. To je furt Dior a tohle, tohle, a pak se ráno probudíte a jste v Bidžově najednou. No. A je to nakládačka, hele. Ona tam hodí živý květy, on pitralon a je omyl no, na světě. To se všechno přetluče, ona je to taková euforka, pak se probudí s tím svým originálem a najednou koukají oba, že si vlastně nejsou sympatický pachově třeba. A to znamená, že spolu nemají být, to je tak od přírody. Proto já si myslím, že je dobrý s tím být opatrný a v určitý fázi, když tu známost berete vážně, už pustit ten původní puch. Aby se vidělo, jestli to má perspektivu. No jinak s ním chodíte 9 let ve voňavkách a pak se rozejdete za půl roku. Rozumíte? Nerozumím. No, jste spolu chodili vždycky na rande a tohle, jste se navonili. Pak jste spolu byli doma takhle půl roku a najednou, člověče, odevři okno. Je to možný? Já to možná vezmu jako výchovnou radu pro tu moji dospívající dceru. Řeknu, jdi na rande, ale umej si ho potom. Ne. Co jste to řekla? Jdi na rande. Myslím toho chlapa. Asi vás. S tímhle se přihlášte do výroků roku. Thank you.